Dobrý den, dneska budeme dělat predikci euro. Určitě vyhrajeme a budou mi tady pomáhat moji dva kamarádi. Šimon a Dominik. Dobrý den, další. A míč ještě. Čau, a ještě míč. Euro 24 míč pro štěstí. Takže co bude první zápas, pane Šimon? Německo a Skotsko se odehrálo, takže musíme dát Maďaři a Švýcaři. Maďaři a Švýcaři, dobře. Takže Dominik bude Maďarsko. Maďarsko a ty budeš Švýcarsko. Predikce se bude dát podle penalt. Každý bude mít 5 penalt. A když dáte gol, tak to bude jeden gol v tom zápase. Tak jo, jdeme na to! Střela od Maďarska. Jo, Maďarsko má první střelu. Tak jo, střílej. Střílej. Adams! Který nedal! Střílel a netrefil. Bylo by to břevno. Tak jo, je to střela pro Švýcary. Jeden musí dát. Kam to jde? První střel pro Švýcary a zatím to je 0-0. Zase se břevno. Maďaři. Zatím červená, červená. Červená, červená. Po chvíli bych se nedělal, kdyby nějaký Švýcar už měl žlutou. Teďka. Soboslajn. Který taky nebyl mění, aby to... Ale byla to pěkná střela. Červená, červená, červená. Druhá střela. Jestli to bude stejně, tak to bude dílo. Tak červená, červená. Dvakrát. Dvě červené, dvě červené. Jo. Já se vám představuju zápas, kde celý tým dostane červená. Třetí střela od Maďarů. Maďaři jdou na veredí. Červená, červená, zelená. Prvním polčasem budou vést 1-0. Čini? Tak já nechci. Švýcaři prohrajou. Počkej, čtvrtá střela. Jestli teď dáš, tak vyhrává. Asi si vyhrál, ne? Červená, červená, zelená. Ale hraje se vždycky na pepena, takže kdyby vyhrála 3-0, tak musí. Jo, tak už teda to musíš dokončit. Já bych řekl, že Maďaři by to dali na 2-0. Ty čtvrtá pokus? Protože jsem opravdický Maďar. Ale jestli Maďaři dají na 3-0. Poslední střela pro Maďary. A potom poslední střela pro Švýcary. Ne! Dobře bylo. 2-0 zatím. Poslední střela. Může to skočit 2-1 nebo 2-0. No, takže já už mám. Já bych řekl, že 2-1 je taková realističtější číslo. Já nesmí, nemůže! Ne, nesmí. Já nesmí, nemůže! 2-1 pro Maďarsko, to skončí. Okay. Tak jdeme, pánové, máme předvídaný první zápas Eura. Jdeme další! Další zápas. Co seš? Španělsko, Chorvatsko. Jako po první, jo? Podle mě vyhraje Španělsko. Jako já ne, ale uvidíme, jak to bude u nás. No, takže máš to za prvé? Jo. Ok, takže toho znamená, že to není za prvé. A tohle byla samozřejmě Morata. Já Morata! Morata! Gavi střílal. Má Gavi zraněný, ten znamená ani nebude. Tak pojďte. Teď to bych chtěl si takhle natačit. Rakity. Modrý. Ještě na českou ligu. Oh, Modrič. Modrič. Modričovi vyletěla šťastná střela. Poprvé v životě. Nastav mi to do mě. Tak je. Na dlouhé době Modrič vystřelil gol. A Chorvatsko vede. Jedna nové na Berke. Jestli teď znovu na takým parem. Španělskou vyprohne. Odhází na ty šibenice. Kdo já? Ale... Tam to odhází. No. Nesmí dát. Nedá, nesmí, nemůže. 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 Třetí střela. Jsem tě nedal. Ty jsi dal jedno, ale jednou si nedal.
ani tak bych tomu věřil. B. Jasla. Hej, jak myslíte, kdo vyhraje, napište do komentářů, jaký stát vyhraje euro. Pište tam česky. Ronaldinho. Okay, takže... Co ti střela od Chorvatu? To musí dát. Pozemek ty, čeká, mane. Teď bychom mě uvedali. Kurtas. A, co děláš? Kurta. 1-0. Pro mě. 1-1. Španěl. 1-1. Počkej, když teďka nejdá na minut a jenom potom auto nedá, tak je... Grimaldo proměnil. Teď musíš zase střelat Modrič. Modrič to posere. Dneska musím mít štěstí. Ne! Dobrý. Jo, 1-1. Španělco, nedá. Že by to skončilo 1-1 v tabulkách? Ty jsi Grimaldo. Nesmíme dál, nemůže. Okay. 1-1. Poslední střela ještě od brankářů. To už je pátá? Jo. A? Nedá, nesmí, nemůže. To je do tabulky, že? Jo, to nemůžu skončit. Počkej. Dva, ty si nebudeš prázdnit kapsy. Pak ještě dáme ty Itálie a Albánii a z toho bude jakoby samostatné video. Okay. Dobře. Zápas končí 1-1. A zápas... Ale to... Já! Taky. Tak jo, zápas Chorvatska-Španělska by měl správně skončit 1-1. Tak jo, jdeme na poslední zápas tohohle dne a to je Itálie a Albánie. Tak s bohem! Můžem. Pojď to kamarádce. Itálie na první. Jedna druhá. Jak to se chorvatsky? Tomu se pomohli, já se omlouvám. Kámo. Teď bude kopat Laci ze Sparty. Lázy. Laci. Teď bude kopat Laci ze Sparty. Který dá? To bude vyhodný zápas. Fuj. 1-1. To je nechutné. Laci proměňuje. Bez takhle první a poslední gol pro Albany. Nadio. Teď čeká. Bude kopat. Někdo. Random borec kope. Kerry! Albany. Dáme hejsu. Itálie vyhraje. Dvě proměněné penalty za sebou. Albany je dostane. Oh, 2-2. Neuvěřitelný začátek. Itálie a Albánie. Jestli to skončí remízou, tak to bude... Si myslel, že to bude realistický zápas. Ale to bude jak min... Já jsem myslel, že ty říkáš pravdu, že... Ale to bude jak minulé euro. Co? Že Maďaři měli taky minulé euro a skupina smrti a dali dva body. Jestli to teď Albánie dá, tak Itálie to nejhorší. Hej, cože? Oni vyhrali minulé euro, já musím, že to zvládnou. Vidíš? A nekvalifikoval se na mistrovství světa, no. Odkopnu si to. Ne, ne. Třetí pokus pro Albánce, Laci. No to dnes my jsme vůže nedali nikdy. Oh. Furt dva. Já to čekal. Poslední pokus. Jestli teďka nepadnou dva go, jeden gól. Tak je to remíza. Nečekáme. Nikdy neprohrál.
To bude asi remíza. Je ty garáž, tak Itálie. Jde si to dáme. Dám, tak Itálie je tam moje fakt. Čau. Jdeš. Itálie dnes je zaspala. Itálie je zaspala. Albánie je v prime nebo co? Dobré. Remíza 2-2. Fakt nečekaný zápas. Je to jenom na ní poločase. Dobrý. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám líbila predikce dnešních tří zápasů. Sobota. Sobota, ano, sobota. Tak jo, a my se uvidíme u dalšího dílu predikcí. A s Bohem! Uvidíme se zítra. Uvidíme se zítra.